Vyhlídka dole. Tady Bravo 4, mám Bravo 1 bezvědomí, potřebuji medika, potřebuji krevní vráček, transfuzi krve, přepínám. Jsme na jižní straně, jsme jižní strana. Rozumím, vydrž. No to nepomůže, on potřebuje fakt krev ztrácíš. Ser na mě švime. Ty ztrácíš krev, ty kámo. Tady bandáš všechno, jsi zabandážovaný, ale potřebuješ transfuzi krve. No, ztrácí krev. A medic není. Nefunguje. On potřebuje ten blood pack, krevní váček. Hej, zde do ty máš GPSku, prosím tě, řekni mi souřadnice, kde se tady nacházíme. Pojď to tady, pojď to tady. 047 065. Hej, 047 065, opakuj. 047 065, jsem s tu velitelskou. Přepínám. Přepínám. Rozumím tady Bravo 4 pro dvojku, Bravo 1 je dole, tudíž se teď budu držet s velitelskou. Jsem tady s HQčkem, over. To jsme na severu. Rozumím, sever přátelské jednotky. Hoši, já se budu držet s váma, já jsem z Brava zůstal sám, Ace je tam s bývalou alfou a je to taky rozmrdalo vládánka všechny, takže... Já se budu držet s váma, takže na sebe vyčátky. Jsou přátelské. Beru ten roh. Negativní podvěsy nejsou, v 58. Kule, mi se to zase rozdrbalo z toho vládání do prdele. Jdu, přebíhám. No počkej, neprofa střílí. Kurva,
kurva, celou hodině to funguje a teď to začne házet granáty, vole. Pojď, půjdem tam, hodíme jim tam granáty. Pojďme tam, už je. Back blast. Ty vole. Já jsem říkal backblast, neboj, nezranilo tě to, nebo ztratilo. Já jsem právě slyšel, že jsem říkal, že ale nerozuměl to. V pohodě. Ale to by dobře, nic se nestalo. To by nemělo, to by tě mělo jenom ofouknout jako ten průvan, ace mod, krásný ace užek. To jsi si tam nabil, jo? Okay. No, tady jdem ofku, ale pojď zleva, ať pokryjem tu pravou. Jdem. Já vím, ale... Jsme synchronizovaně. Jinak zase pochcípaj, že nemají pokrytou levou. To si musí kooperativně. Tady leží RPG. User left your channel. Nebudem teď brát, není... Pojď, zkontrolujem ho. Stačilo poslední dvě rány, to nemusíme dělat. Je mrtvej, inventory svítí. Nebudu brát rakety, to stačí základní výbava, co mě dali. Nebudu brát. No, raketomet každej začíš. Bacha, jo? Granát. A bacha, on má... Tak dvě, jsem si měl. Lehni radši. Jo, musíš ho od prvního disti. Alou, tak to bude bolet zase. Jdeme tam. Ty, někdo přijde, jo. Potvrzu, celá velitelská plus součást druhého družstva, jsme na té jižní straně, postupujeme dál, směr tank eliminován. Přepínám. Ok, my jsme na břeh, tu tanku, tak my jsme tam měli vyjeli vrátku, přepínám. Rozumím, u tanku přátelské jednotky, ceasefire over. Hoši, neážte granáty, jsou tam součástí prvního družstva. Alfa a Ace zbrava, takže bacha na to. Jo, vidíme. Tady, no. Friendly. Posádka na stračku. Vyzobal se tam doprava, jo? Zdeny. Jo. Mám 11 zásnů. No, že by si možná taky přehodil tam nějakou zbraň, to si zavodní. Ještě by tam měl dej. Jo. Jdu se podívat. User left your channel. Což je 11 hodin, zapíšeme to tady. Ještě bych zkontroloval to na ten zakač, co je na rychlě. Myslím, že jsem to viděl. Tady jsou všichni, co přežili. Já vím, ale... Tady bych to zkontroloval pokračování odsud příště, protože je 11 hodin, co by na to. Já myslím, že už je to je na sračku stej. No ale to je ta základna už, jo? No, to ještě... teď jsme na ty sedmičky. A máme jako briefing zničit celou základnu, takže i heliny, ne? Nebo něco. Máme zničit celou základnu. Tak pojďme, vrátíme se, vyhodíme ty heliny a ty dva tanky, ještě odpálíme a ukončíme to tam. Tanku. No? Ještě bych se mrtnul, a pojď se mrtnul, východ, pojď se mrtnul, nemá. To je jedno, jestli není potřeba vyklidit, dáme základ na doby, ne? Všechny nemá. Pojďme, hoši. Jedná hodina. Tady jsou BDRka, všechno bych to pojmenoval. Máte tady každý raketomet, tak ať to flákne a eliminuje celou základnu a úkol splněn. Pojďme a ukončíme. Pojďme. Killerku? Počkejte, hoši, nejsou tam výbušniny v těch autech třeba? Já mám výbušniny. Tak to položíš pak pod ty heliny. Jo, tak je, okay. Bacha na backblastu, když ho to jezdí, ať to neodmete. Co si zarov? Je to na vás, palte profo, vy dva tak první. Tak napravo mezi ty kamenka. Dobře, máš minutu. Pečo, výfur výbavu, má vám stačit základní výbava armády České republiky. To mělo být eliminováno a ne, že půjde do nepřátelského toto. My si to děláme sami, vole. To tam je náš. Ty pomalý věci. Bacha, jom dole,
říkal. Zkontroluj UMPA. No byl tam aj náš a tam byl za ním... Killer. Odpálte to, hoši. Rozstřílejte to. Pojď RPGčka, odpálíme to. Střílej. No, protože mě to blbne, kurva, mě to háže ty kouřáky najednou, nevím proč, zeprve, co je to za nastavení, jo, teďka. User left your channel. Tady Bravo 4 mám povolen eliminaci toho těžkého tanku, jak jsme měli. Ten dobře přepírám. Potvrzuju, mě to furáně kouřáky při té vysíraně vysílačce, takže... Rozumím, eliminace těžkého tanku, Back Blast, over. No, dostal to, výbuch tady je. A jo, mám poškozený další dvě věci. Na termobarikady, říká Profo, pojď to odpálit další, se na munici, to ji nepotřebuješ, no. Já jenom to vyduším. Tak pojďme ho šít.